jakmile nasednou na své motorky. Svezeš mě na mašině, abych měla něco pořádného mezi kolenama. Musí se mít všichni zločinci na pozoru. Pozor, Polda! Rychle, stráme! Nejrychlejší vyšetřovatelé mají na svědomí mýho chlapce. Navštili do něj ty srdky, až umřel. Předávkoval se. Chceš svoji dávku? Ochraňují. Okamžitě jsem přijetil. Dějou se tady neuvěřitelné věci. Zastav! Zákon a pořádek. Tak můžeme. Odložte zbraně! Na plný plyn. Úterý v 21:35 na Joy Family.